Tohle byl konec druhé světové války, nebo přesněji konec válečných zločinců Třetí říše před Norimberským soudem. Martin Bormann, jeden z největších zločinců, však chýbal. Zmizel několik hodin po Führerovej samovraždě. Možno věřit svědkům, kteří označili na pláně Berlína město, kde vraj 2. mája viděli Bormana zabitého při pokuse o únik. Po vojně přicházely z Južnej Ameriky zprávy, že mezi uprchlými nacistami se pod falošným jménem skrývá aj Bormann. A na koho myslel Eichmann, keď před popravou vyhlásil, že juhoamerické pralesy skrývají význačnějších nacistů, jako byl sám? Záhada okolo Bormana teda nie je rozlúštěná. Tady zase Führer podává ruku Otto Skorzenymu. Vedle jeho kdysi oslavovaných dobrodružství jsou známy i jeho docela ordinární zločiny. Vídeňské protižidovské pogromy, vraždy v sovětském okupovaném území nebo vyvraždění moravské osady Ploštiny. Dnes žije v Madridu a dokonce pod svým pravým jménem. Franca Karmazína dobře poznali na Slovensku. Podarilo se mu před koncem vojny uprchnout a dnes cudziny volá po tzv. Slobodnom slovenskom štáte. Karmazín má vinu na ukrutnostiach spáchaných na slovenskom národe. I on by sa mal zodpovedať za zločinné vraždy ľudí zavlečených do koncentračných táborov. V řadě zemí, včetně Československa, byl schválen zákon o nepromlčitelnosti těžkých válečných zločinů. Známí právníci celé Evropy bojují za to, aby podobný zákon byl prosazen i v západním Německu. Na tiskové konferenci v Praze jsme se dozvěděli, že ještě 27 000 válečných zločinců by mělo být souzeno.